Čau lidi, to je Dosygal.pe a vás vítám mého dalšího videa. A dneska to je vlog, je čtvrtek, asi půl druhý. A my zítra ráno jedeme na hory, takže už tady takhle předběžně takhle táčím. A teď to zapínám komp, protože si potřebuji stáhnout nějaký písničky, nějaký filmy. A mezi tím jsem nevěděla, jak budu renderovat, takže si vždycky nevím teda, jak budu dělat písničky, jak si budu pouštět písničky, protože na jedné mám písničky, to mám v mobilu, a na druhé budu mít vlastně ty videa, co budu renderovat. No a teda si potřebuji, protože já teď na to natáčím, tak mám normální SD kartu, takže já si musím dát SD kartu a mini SD kartu a na to mobil ten a musím mít adaptér. Takže já beru takovouhle, to jsem vám už ukazoval, takovouhle flaštičku, to mám SD kartu, jednu. A musím teda překopírovat ty fotky, na co teď natáčím, tak musím překopírovat a musím jsem si chtěla stáhnout jednu písničku, takže dneska to bude dobrý. Právě. No a jinak zítra ráno jedem, tak vám určitě řeknu. A jsem zkoudnu si nahrávám, ale mám jenom jednu čárku, takže to moc dlouho nevydrží, takže možná za chvilku bude nějaký střih. A já se načetu komp, já se nebudu ukazovat. Ano, teď možná vy to vlastně uvidíte někdy ve středu, protože my tam jak jedem, tak tam vlastně nebude Wi-Fi. Takže to vydám až ve středu vlastně, kdyby jsme teda měli přijet. No a vlastně vám neudělám nějaký záběry ze sjezdovky. A minulý rok, když jsme tam byli, tak jsem tam měl tablet, ale ten se mi nějakého mám tady, ale ten se mi zázrakem nějak rozbil. Nevím, nejde zapnout. Takové, ne, 10palcový. Ale on je strašně švýnský. Si budu nakupovat novej. A jako někdy jde zapnout a někdy nejde. Takže měl jsem tam nějaký data, to se mi ten tablet povedlo zapnout, tak jsem to teda připojil ke kompu. A dal jsem si všechny fotky, hudbu, obrázky a tak, co jsem tam měl. To mám vlastně na harddisku, myslím. Já. My už to máme načetlý. Že si budu stahovat nějaký filmy nebo jednu písničku jsem si chtěl stáhnout. Asi budu nabít mobil. Foťák, protože jednu čárku, jak už bylo řečeno. A předem říkal, abyste dali like, odběr nebo komentář
A určitě moje video sdílejte. A to jenom předem, jo. Doufám, že se vám to bude líbit. Protože si myslím, že se vám to jako moc nelíbí. Ono už je 3/4, jo. Jo. Počkej, že já už nějakých 5 minut natáčím. Jsem blesk. To je prostě normální. Akorát jsme před půl hodinou, nějak tak, jsme měli výpadek elektřiny. Elektřiny. Nevím, jak se to čítá. A tady... Asi ještě něco na mobilu. Jsem teda zpátky. Co jsem říkal? Si zatím něco můžeme pustit, než se nám načte internet. Mám, všechno funguje. Stačí jenom zapnout. Akorát tohle jste asi neslyšeli, ne tohle. Vy jste vlastně nic neslyšeli, takže to asi vystřihnu. Já nevím, si natáčím. Tak a já ještě budu balit něco, nějaký foťák, nabíječky. Je asi nějakých 8 hodin a no, 8:45 a za chvilku jsme teda měli vyjet. Takže. Když vlastně uvidíte cestu tam, ještě byste se někdy měli stavit na oběd, nebo kousek té cesty. A uvidíme se, až tam přejedeme, takže teda čau. Pondělí a ono 3:45, ne, 4:45 a co tu je, měli bychom jít na bazén a že vám možná udělám cestu, ale nevím, ale myslím, že v tom budete mít jako strašný zmatek, protože no jako že teď mám cestu, tak pojedeme tam, jak jsme jeli sem. Ano, a teď budu vlastně, jak pojedeme tam. A vy si třeba budete myslet, že už jdeme jako domů. A právě... Nebo já to nějak pojmenuju. Možná. No uvidím, teď možná uvidíte cestu, jak jedem, teda jestli pojedem, jestli nejdem teda na lyžování. Cestu, jak pojedem a pak vlastně, pak uvidíte, jak jsme, pak už budeme zase tady. To už bude potom, jak jsem přijel, takže a zítra vlastně v 6 jedeme domů, takže bude menší problém,
protože pojedeme asi ve tmě. Takže asi uvidíte jenom tomu, ale to nějak vyřeším. Jen budu natáčet, kde jsou nějaký světla, tak. Takže buď teď uvidíte, co tak tam jdem, anebo už jak jsme přijeli, takže si čau. Takže my jsme asi před chvilkou dorazili, je teda 9 hodin a teď jste viděli možná kousek ze Šumperka, protože fakt zkoušela jsem to, fakt tam vůbec nic nebylo vidět, takže asi to od tohohle videa bude všechno. Můžete zanechat like, odběr nebo koment a já se s vámi loučím a čau.